Dobrý den, jmenuji se Šárka Pupcová a jsem ředitelkou realitní kanceláře Pubec. Toto je naše realitní ordinace, kdy se vám snažíme poradit s vašimi problémy při prodeji nemovitostí. Dalším druhem věcného břemene, které na nemovitosti může váznout, je například věcné břemeno průchodu a průjezdu pro sousední pozemek. Což znamená že v praxi, že soused má pozemek, nemá však přístupovou cestu z veřejné komunikace a tak se domluvil s vlastníkem daného pozemku, že mu zřídí věcné břemeno. Soused tak může přes pozemek vlastníka projíždět a procházet ke své nemovitosti. S tímto se setkáváme velmi často a v podstatě to není problém, protože je to omezení, které nějakým úplně zásadním způsobem nezasahuje do vlastnického práva vlastníka daného pozemku, protože velmi často je geometrickým plánem vymezená opravdu jakoby část příjezdové cesty přes ten daný pozemek, kudy ten soused se v podstatě může pohybovat. Pokud při prodeji nemovitosti o tomto budoucí kupující je informován a ví, že tam opravdu takové věcné břemeno vázne a jakým způsobem ho omezuje nebo neomezuje, tak v podstatě to nemá vliv ani jako překážka prodeje a nemá to vliv ani na cenu nemovitosti. Je to velmi obvyklý a velmi častý případ, kdy takové věcné břemeno na nemovitosti vázne. Takové věcné břemeno se tam ponechává a zůstává vlastně i pro toho nového vlastníka pozemku. Takže takovýto druh věcného břemene není překážkou při prodeji. Potřebujete pomoci nebo poradit při prodeji vaší nemovitosti v Plzeňském kraji? Pak se neváhejte obrátit na naší realitní kancelář Pubec. Velmi rádi vám kdykoliv s čímkoliv pomůžeme.